Já tam. Kolo kde je? Tam. Tam a řetěz? Kde je řetěz? Tam. Kde? Aha. Kde je značka? Světla? Ty jsou světla. Kde? Nevidím. Tam. Jo, a druhý? Tam. Správně. Kde je výfuk? Tam. A kivka? Počkej, nevidím. Tam. Jo, a kde je brzdový kotouč? Tam. Správně. A kde je brzdový cmen? Tam. Dobře. A stupačka? Kde je stupka? Tam. A zadní brzda? Tam. Správně. Blinker? Tam. Spojka? Jo. A kde je centrální tlumič? Centrál. Tam. Jo. A kde je podsedlovka? Tam. A sedačka? Tam. Tam, správně. Ati. Hačí.